Přehled gólu začínáme v čase minuta 17, kdy Radek Duda vypálil a Michal Huděc pohotově dorazil a domácí vedli 1-0. Pak na začátku druhé třetiny Petr Gřegořek 2-0 v přesilovce, znovu u toho byl agilní Radek Duda. V čase 24.08 přišla chvíle Lubomíra Vajce, který snížil na 1-2 po přihrávce Hujsi, ale v polovině zápasu ujel Ivan Huml ve vlastním oslabení a zvýšil na 3-1. Klíčový gól zápasu asistoval po třetí Radek Duda. Pak přišla na začátku třetí třetiny tahle akce Ondřeje Veselého a českobudějovický kapitán zvýšil na 4-1. Asistoval Poživil a pak přišla velká chvíle 17-letého syna slavného otce Romana Horáka. Ten dal první seniorský gól ve své kariéře, zvýšil na 5-1. Roman Kukumberg ze Slovanu už pak v 51. minutě stihl jen korigovat na konečných 5-2 pro HC Mountfield. Střeli vysoko pro domácí 43-23, ale všimněme si, že Turek z těch 21 zákroků měl řadu těžkých, zejména v první a druhé třetině, takže podržel znovu svůj tým. Radek Duda je dnes nejproduktivnějším Jihočechem, asistoval u prvních tří gólů a velmi výrazným způsobem se podílel na dnešním důležitém vítězství. No a Radek Horák junior, 17 letech, v prvním startu mezi seniory, hned gól v Lize mistrů, to se počítá.